V roce 2023 měla Česká republika nejnižší nezaměstnanost v celé Evropské unii. Přesto se 42% Čechů bálo o své místo. 4 z 10 z vás. Média mluvila o rekordu, politici o úspěchu. Ale v kancelářích a továrnách se šířil tichý neklid. Představte si ten pocit. Každé ráno jdete do práce, která podle statistik existuje, ale vy cítíte, že se půda pod nohama třese. Tohle není příběh o robotech, kteří vám berou práci. To je příliš jednoduché. Skutečná hrozba je mnohem starší a mnohem tišší. Jmenuje se strukturální změna. Abyste to pochopili, musíme se vrátit v čase. Do roku 1992. Do ocelového srdce republiky. Do Poldi Kladno. Pracovalo tam přes 20 000 lidí. Celé generace mužů a žen, jejichž otcové a dědové tam pracovali před nimi. Jejich práce nebyla jen zaměstnáním. Byla to identita. Byla to jistota zapsaná v oceli. Mysleli si, že je to navždy. Kdo by si to nemyslel? Jenže navždy je v ekonomice to nejnebezpečnější slovo. Pak přišla privatizace. Nový majitel, Vladimír Stehlík, sliboval zlaté časy a investice. Oficiální zprávy mluvily o modernizaci a globální konkurenceschopnosti. Znělo to dobře, že? Ale nikdo se neptal na tu nejdůležitější otázku, co se stane, když se globální trh s ocelí zhroutí. A přesně to se stalo. V roce 1996 stál před branami poldovky dav. Tisíce lidí. V rukou drželi výpovědi. Jejich tváře byly kamenné. Tohle nebylo postupné snižování stavů. Byla to poprava celého průmyslového odvětví. Během několika měsíců. Představte si to. Jeden den jste ocelář, páteř národa. Druhý den stojíte na úřadu práce a nevíte, jak zaplatit složenky za byt, který vám dala poldovka. A teď ta část, o které se moc nemluví. A většina z těch propuštěných si už nikdy nenašla práci ve svém oboru. Léta jejich zkušeností, jejich mistrovství se přes noc stala bezcennými. To byla první velká trhlina v naší moderní ekonomice. První důkaz, že celá odvětví mohou prostě zmizet. A teď se dívejte pozorně. Ta samá trhlina se dnes objevuje znovu. Není v ocelárnách, je v kancelářích. V IT firmách, v logistických centrech, možná i v té vaší. Oficiální čísla vám opět říkají, že je vše v pořádku. Nezaměstnanost je nízká, ekonomika roste. Ale ta tichá vlna, která smetla Poldi, už nabírá na síle. A není to umělá inteligence. Je to něco, co jsme si sami vytvořili. Něco, co se zrodilo z poslední velké krize. V roce 2008 zasáhla svět finanční krize. Všichni si myslí, že skončila. Ale co když neskončila? Co když jen zmutovala do něčeho mnohem chytřejšího? Krize z roku 2008 neskončila. Jen se převlékla. Zmutovala v něco, co se naučilo dokonale skrývat na očích všech. A aby to dokázala, vytvořila si nového, dokonalého pracovníka. Neviditelného zaměstnance. Tenhle zaměstnanec neexistuje na žádné výplatní pásce. Nemá nárok na dovolenou. Nemarodí. A můžete ho propustit. Pouhým kliknutím. Bez udání důvodu. Možná si teď říkáte, že se vás to netýká. Že máte pevnou smlouvu. Ale přemýšlejte o tom. Objednáváte si jídlo přes aplikaci? Jezdíte sdílenou dopravou? Najímáte si online grafika nebo účetního? Pak jste se s ním už setkali. Využili jste jeho služeb. Tento systém se nezrodil ve vakuu. Byl to přímý důsledek strachu. Po finančním kolapsu v roce 2008 se firmy po celém světě naučily jednu lekci. Tou největší hrozbou pro jejich přežití nebyly špatné investice. Byly to fixní náklady. A největším fixním nákladem jste byli vy, váš plat, vaše pojištění, vaše jistoty. Byly to okovy, kterých se korporace potřebovaly zbavit, aby přežili další otřes. Potřebovali flexibilitu, potřebovali pracovní sílu na kohoutku. Zapnout, když je práce, vypnout, když není.
V roce 2007 představil Steve Jobs první iPhone. Nebyl to jen telefon, byla to brána do kapsy každého člověka na planetě. A o rok později, v roce 2008, se otevřel App Store. A tady to začíná být opravdu zajímavé. Spojení panického strachu z fixních nákladů a technologie, která dokáže propojit miliony lidí v reálném čase, vytvořilo dokonalou bouři. Zrodila se platformová ekonomika. V Česku tomu říkáme jinak. Schwarz systém na steroidech. Původní Schwarz systém z 90. let byl jen neohrabaný pokus, jak se vyhnout placení daní. Tohle je něco jiného. Je to globální a vysoce efektivní systém řízení lidských zdrojů, kde slovo zdroj je důležitější než lidský. Oficiálně se tomu říká podnikání, svoboda. Buďte svým vlastním pánem. Zní to skvěle, že? Ale podívejme se, co to znamená v praxi. V roce 2010 pracovalo v Česku na živnostenský list, tedy jako OSVČ, něco málo přes 900 000 lidí. V roce 2023 už to bylo více než 1 100 000. Myslíte si, že za 13 let v Česku přibylo 200 000 nových podnikatelů s geniálními nápady? Oficiální statistiky by vám řekly ano. Realita je ale taková, že desítky tisíc z nich jsou bývalí zaměstnanci. IT specialisté, marketingoví manažeři, konzultanti, kurýři. Lidé, kteří dělají přesně tu samou práci jako dřív. Často i pro tu samou firmu. Ale už nejsou zaměstnanci. Jsou dodavatelé. To je ten neviditelný zaměstnanec. Člověk, který nese všechna rizika podnikání. I ale nemá žádnou jeho svobodu. Firma ušetří až 34% nákladů, které by za vás jinak musela odvést státu. A vy? Vy získáte flexibilitu. Flexibilitu pracovat 12 hodin denně, protože nemáte placené volno. Flexibilitu nemít jistotu, jestli vám příští měsíc přijde další zakázka. Flexibilitu být nemocný na vlastní náklady. Tohle není chyba těch lidí. Je to logický důsledek systému, který odměňuje efektivitu nade vše ostatní. A co je efektivnějšího, než mít armádu pracovníků, za které nenesete žádnou zodpovědnost? O téhle části se v médiích moc nemluví. Mluví se o úspěšných startupech a o nízké nezaměstnanosti. Ale nikdo se neptá, jaká je kvalita té zaměstnanosti. Nikdo nepočítá, kolik lidí pracuje pod obrovským stresem, bez jakékoliv sítě, která by je zachytila, když spadnou. Vzpomínáte na Poldi Kladno? Tam lidé alespoň věděli, i proti komu bojují. Viděli majitele, viděli brány továrny. Dnes je nepřítel neviditelný. Je to aplikace v telefonu. Je to rating od zákazníka. Je to smlouva psaná tak, abyste jí nerozuměli. Je to systém navržený tak, aby atomizoval pracovní sílu na jednotlivce, kteří spolu nemohou bojovat, protože jsou si navzájem konkurencí. A ten systém se neustále učí. Stává se chytřejším. Každou vaší objednávkou, každou jízdou, každým dokončeným úkolem. Ale kdo píše pravidla této hry? Kdo určuje vaši cenu za hodinu, kdy pracujete a jestli vůbec budete pracovat zítra? Odpověď vás možná překvapí. Protože to už není člověk. Protože to už není člověk. Je to algoritmus, software, několik milionů řádků kódu, které rozhodují, jestli dnes večer budete mít na večeři. A teď se na chvíli zastavte. Přemýšlejte, co to doopravdy znamená. Váš šéf nemá tvář, nemá emoce. Nemůžete s ním vyjednávat. Nemůžete mu vysvětlit, že vaše dítě je nemocné. Vidí jen data, vaši rychlost, vaše hodnocení od zákazníků, vaši polohu GPS v reálném čase. Vítejte v éře algoritmického managementu. Oficiálně se tomu říká optimalizace. V praxi je to digitální verze drába
z 19. století, jenže tenhle dráb nikdy nespí. A vidí všechno. Systém vás neustále testuje. Posílá vám méně atraktivní zakázky, aby zjistil, kde je vaše hranice. Mění vaši odměnu za kilometr podle denní doby, počasí a poptávky. Říká se tomu dynamické oceňování. Je to geniální. A je to nelidské. A tady se dostáváme k jádru problému. K tomu velkému klamu. V roce 2023 se politici chlubili nezaměstnaností pod 3%. Nejnižší v EU. Zní to jako obrovský úspěch, že? Ale tohle číslo je lež. Není to lež ve smyslu falšování dat. Je to lež, protože měří něco, co už dávno neodpovídá realitě. Skrývá armádu lidí, kteří sice technicky nejsou nezaměstnaní, ale jejich práce je tak nejistá, že jsou jen krůček od propasti. Sociologové proto mají termín prekariát. Lidé bez jistot. Podle studie nadace Friedrich Ebert Stiftung z roku 2021 spadá do této kategorie v Česku přes 10% pracujících. To je více než 500 000 lidí. 500 000 lidí, kteří nefigurují ve statistikách nezaměstnanosti, ale každý měsíc si nejsou jisti, jestli zaplatí nájem. A o této skupině se téměř nemluví. Proč? Protože kazí ten hezký příběh o ekonomickém zázraku. Představte si den kurýra. Ráno zapne aplikaci. Čeká. Někdy 10 minut, někdy hodinu. Za ten čas nedostane ani korunu. Pak pípne objednávka. Má 30 sekund na její přijetí. Pokud odmítne moc často, algoritmus ho penalizuje. Posune ho na seznamu níž. Bude dostávat horší zakázky, nebo žádné. To je ta svoboda volby. Volba mezi špatnou prací a žádnou prací. Systém využívá psychologických triků z videoher. Dostáváte odznáčky. Plníte mis za bonusy. Soutěžíte v žebříčcích s ostatními kurýry. Je to hra? Jenže v sázce je váš skutečný život. A teď to nejdůležitější. Myslíte si, že se vás to netýká, protože nesedíte na kole s batohem na zádech? Omyl. Tenhle systém už dávno opustil ulice měst. Přesunul se do kanceláří. Přesněji řečeno, do vašich domovů. Platformy jako Upwork, Fiverr nebo Stovkomat propojují firmy s nezávislými profesionály. Grafiky, programátory, marketingovými specialisty, překladateli. Zní to jako moderní a efektivní způsob práce. Ale podívejte se blíž. Váš konkurent už není kolega z vedlejšího města. Je to programátor z Indie, grafička z Filipín nebo textař z Nigérie. Lidé, kteří mohou nabídnout stejnou práci za zlomek vaší ceny, protože jejich životní náklady jsou nesrovnatelně nižší. Je to globální závod ke dnu. A algoritmus je rozhodčí, který neustále snižuje laťku. Oficiální statistiky opět mlčí. Vidí jen rostoucí počet OSVČ, který v roce 2023 přesáhl 1 100 000 a tleskají podnikatelskému duchu národa. Nikdo se ale neptá, kolik z těchto podnikatelů si vydělá méně než minimální mzdu. Nikdo nezkoumá, kolik z nich pracuje 60 hodin týdně bez nároku na dovolenou. A tady přichází ten nečekaný zvrat. Kdo z tohoto systému, kromě platform, nejvíce těží? Paradoxně, stát. Alespoň na první pohled. Nízká nezaměstnanost vypadá skvěle v mezinárodních srovnáních. Rostoucí počet živnostníků se prezentuje jako důkaz dynamické ekonomiky. Je to statistický ráj. Ale pod tímto nablýskaným povrchem se skrývá časovaná bomba. Každý neviditelný zaměstnanec, který pracuje jako OSVČ, odvádí státu na sociálním a zdravotním pojištění mnohem méně než klasický zaměstnanec. A firma za něj neodvádí nic. Systém, který opticky vylepšuje současné statistiky, tak potichu a systematicky podřezává větev, na které sedí budoucí důchody a zdravotní péče nás všech. Je to dokonalá past. A my všichni v ní jsme. Otázka tedy nezní, jestli tenhle systém skolabuje. Otázka zní,
Co se stane, až státní pokladna zjistí, že je prázdná? A pošle účet nám všem? Ten účet, o kterém jsme mluvili, nepřijde v budoucnu. A nepošle ho stát. Už dávno chodí. Každý den, každou hodinu. Neukáže se ve vaší schránce. Objeví se na displeji telefonu jako tiché oznámení. A platí ho více než 500 000 lidí v této zemi. 500 000. To jsou tváře skryté za tou krásnou statistikou o nízké nezaměstnanosti. Seznamte se s Petrem. Je mu 28 let. Technicky vzato je podnikatel. Ve skutečnosti je kurýr pro doručovací platformu. Jeho den nezačíná budíkem. Začíná zapnutím aplikace. A čekáním. Stojí na rohu ulice v Praze. Je listopad. Fouká studený vítr. Dívá se na telefon. Nic. 5 minut. 10 minut. Za tento čas mu nikdo nezaplatí ani korunu. Potom to pípne. Objednávka z restaurace vzdálené 2 kilometry. Má 30 sekund na to, aby ji přijal. 30 sekund na rozhodnutí, které určí jeho příjem na další hodinu. I přijme ji? Samozřejmě, že ano. Jeho kolo není jen dopravní prostředek. Je to jeho výrobní nástroj. A když se porouchá, jako minulý týden, kdy praskl řetěz, není to jen nepříjemnost. Je to ztráta příjmu na 2 dny. Žádná nemocenská. Žádná náhrada. Jen ticho v aplikaci. Přemýšlejte o tom. Včera doručil jídlo do kanceláře v 5. patře. Zákazník mu dal špatné hodnocení. Ne proto, že by Petr udělal chybu, ale protože restaurace připravovala jídlo o 10 minut déle. Algoritmus nezná kontext. Vidí jen negativní hodnocení. A Petrův profil se v systému propadne o kousek níž. Příští týden dostane méně objednávek. To je realita skrytá za svobodou podnikání. A teď se přesuňme z chladné ulice do tepla domova. K Janě. Je jí 34 let a je grafička. Opustila práci v agentuře, aby mohla být na volné noze. Aby měla více času na rodinu. Zní to jako sen? Že? Jana ale pracuje více než kdy dřív. Její pracovní den často končí ve 2 hodiny ráno. Její konkurencí totiž není kolegyně z Brna. Je to designér z Bangladéše, který si za stejnou práci řekne o 1/3. A je online, když Jana spí. Její poslední klient byla česká firma. Sídlili jen pár kilometrů od jejího bytu. Ale najali si ji přes americkou platformu, která si z její odměny vzala 20% provizi. Smlouva, kterou odklikla, se řídila kalifornským právem. O této části se nikdo nebaví. O té tiché izolaci. O neustálém tlaku být vidět, hodnotit, reagovat. O pocitu, že jste naprosto nahraditelní. Protože přesně tak je ten systém navržen. Nejde o to, jestli vozíte jídlo nebo kódujete webové stránky. Společným jmenovatelem je naprostá absence záchranné sítě. Je to jako chodit po laně ve velké výšce. Dokud udržíte rovnováhu, je to vzrušující. Ale pod vámi není nic. Žádné lano, které by vás zachytilo, když uděláte chybu. Když onemocníte. Když se vám narodí dítě. Když se prostě jen potřebujete na chvíli zastavit. A to je ten skutečný bod zlomu. Není ekonomický, je lidský. Je to moment, kdy si uvědomíte, že vaše hodnota se smrskla na číslo. Na 5 hvězdiček v aplikaci. Na hodinovou sazbu. Na rychlost odpovědi na e-mail. Systém se naučil jednu věc dokonale. Identifikovat bod zlomu u každého jednotlivce. Ví, kolik tlaku snesete, než to vzdáte. Ví, jak nízko může stlačit vaši cenu. A teď se tato technologie a tato mentalita přesouvá od kurýrů a programátorů. K tradičním zaměstnancům. K vám. Jaká je tedy vaše cena? Jaký je váš bod zlomu? Že víte, kolik tlaku snesete, ale ten systém, o kterém jsme mluvili, vás zná lépe. Testoval vás. Zkoumal vaše reakce a spočítal vaši cenu s přesností na 10th místa. A teď se ta stejná logika přesouvá od kurýru na kolech k vám. Do vaší kanceláře. Do vaší práce. Ale tady ten příběh nekončí.
protože ve chvíli, kdy se systém zdá být neporazitelný, začnou se objevovat trhliny. Tiché, zpočátku téměř neviditelné. Ale jsou tam. Vzpomeňte si na tu izolaci, o které jsme mluvili. Na ten pocit, že jste na všechno sami. Přesně to byla největší zbraň toho systému. Rozdělit a panovat. Co se ale stane, když se izolovaní jedinci začnou propojovat? Když kurýři, kteří spolu soutěží o zakázky, začnou spolu mluvit? V roce 2021 se přesně to stalo v německém Berlíně. Jezdci pro službu Lieferando se začali organizovat. Ne v odborové centrále, ale na šifrovaných chatovacích aplikacích. Vyměňovali si informace o tom, jak algoritmus funguje. Varovali se před nebezpečnými křižovatkami. Vytvořili si vlastní lidskou záchrannou síť. A pak jednoho dne se stovky z nich prostě nepřihlásili do práce. A tady to začíná být zajímavé, protože i ten nejchytřejší algoritmus je bezmocný, když mu chybí data, když mu chybí lidé. Tohle není ojedinělý případ. Podobné akce se odehrály v New Yorku, v Londýně, v Bruselu. Lidé si uvědomili, že jejich největší síla není v individuálním výkonu, ale ve společném odpojení. Zároveň se probudili i politici. Po letech ignorování problému leží na stole Evropského parlamentu návrh směrnice o práci na platformách. Její cíl je jednoduchý, ale revoluční. Přesunout důkazní břemeno. Dnes musíte vy dokazovat, že nejste podnikatel, ale v podstatě zaměstnanec. Nově by platforma musela dokazovat, že vás neřídí, že vám nenařizuje, kdy a jak máte pracovat. Pokud to nedokáže, stáváte se automaticky zaměstnancem, se všemi právy, s placenou dovolenou, s nemocenskou, s jistotou. Samozřejmě technologičtí giganti lobují proti tomu s obrovskou silou. Jen v roce 2022 utratili v Bruselu za lobbing přes 97 milionů eur. Je to boj Davida s Goliášem. Ale poprvé po více než 10 letech se zdá, že David našel Prah. Tohle není konec příběhu. Není to šťastný konec, kde všichni vyhrají. Je to začátek nové éry. Éry, ve které si musíme znovu položit ty nejzákladnější otázky. Co je to vlastně práce? Jaká je hodnota člověka v digitálním světě? A jaká pravidla chceme pro společnost, kde váš šéf může být kód? Celé 20. století jsme bojovali o práva dělníka v továrně. Definoval ho komín, píchačky a 8hodinová směna. Teď stojíme před úkolem definovat práva člověka v síti. Jehož pracovištěm je aplikace a jehož výkon hodnotí hvězdičky. Možná, že ta nejdůležitější